Milí přátelé zde, na volném prostranství a na sluníčku. I vy, kteří sedíte v přístřeší svých domovů a sledujete, co se zde děje na svých obrazovkách. Znovu se vrátíme v duchu do Nazareta v Galileji. V největší říši tehdejšího světa byla Palestína naprostým zapadákovem. Její severní část, kde působil silný vliv okolních pohanských území, byla dokonce všeobecně vysmívána jako Galilea Pohanu. A právě tam, v jedné pohrdané zlámané lhotě, odkud podle mínění jednoho slavného současníka nemůže vzejít vůbec nic dobrého, dojde k události, která je do určité doby skryta veřejnosti. Nikdo o ní neví, a popravdě také nikdo se o ní nezajímá. Teprve pár měsíců později asi dodávala potenciálně výbušný materiál místním drbnám, ale v písmu se o tom nepíše. Nevím, jestli by. Byla tehdy asi dvanáctiletá Maria mezi svými vrstevnicemi vybrána jako Miss Nazaret. Ale rozhodně byla vnitřně krásnou dívkou. A jsem přesvědčen, že právě vnitřní krása formuje všechno ostatní tedy myšlení, úsměv, chování, moudrost a tím, i krásu vnější. Jsem přesvědčen, že právě proto byla Maria nejkrásnější žena. Ovšem, nepředbíhejme. Jednoho dne, jak jsme slyšeli, k ní přijde Boží posel, který zpřítomňuje toho, který jej poslal, a pozdraví ji, buď zdrává. Doslova řečeno, ale raduj se. Raduj se, zahrnuta milostí. Pán s tebou. Maria se ulekne a přemýšlí, co to má znamenat. A anděl ji uklidňuje. Maria, neboj se. Bůh tě má rád. A následují slova o početí a narození Ježíše a o tom, kým její syn bude. A tak se Maria táže, jak se to může stát, vždyť nežijí s mužem. Andělí vypráví, jak se to stane, vypráví, vypráví o požehnaném stavu její příbuzné Alžběty a ujišťuje ji, že u Boha není nic nemožného. A nyní nastává hvězdná chvíle lidstva. Maria ve svobodě věřícího a milujícího člověka řekne: Jsem služebnice, páně, ať se mi stane podle tvého slova. Není to pasivní postoj typu, tak já to teda vezmu, ale je to vyjádření přání a touhy, které se dřív překládalo slovem kéž se mi stane podle tvého slova. Řečeno jinak, ať je to tak, jak si přeješ, jak chceš ty. A dalo by se dodat, já ti důvěřuji. A v tomto postoji důvěry stojí tato nazarecká dívka před božím poslem i za každého z nás. Nepotřebujeme tento její údiv na Prahu nových možností nejen slyšet, ale nepotřebujeme jej zažít. Každý z nás, také my nebo vy, jste na jejím místě i nám, vám, každému z vás je zvěstováno s tebou. S tebou, s tebou, s tebou, s tebou, s tebou. Bůh počítá. S tebou má přicházet Boží království. Také ty máš dát život Kristu. Skrze tebe Skrze každého z nás se má právě on narodit do světa, ve kterém žijeme. A co na to řeknu já? Neulekneme se tohoto pozvání? Neřekneme si, je to vůbec míněno vážně? Ano, je to míněno vážně. A jestli je něco před námi velikého, hned se něco v nás ozývá, co vzbuzuje obrané reakce. A tak si řekneme: To snad Bože nemyslíš vážně, to mě neznáš, to nevíš, jak jsem líný, sprostý, jak jsou mě druzí ukradení a možná i ty někdy to nevíš, jak se zabývám sám sebou pořád a nejsem schopen překročit svůj práh. Jak postrádám a někdy závidím tolik věcí, které mají druzí. A vždyť na to nejsem ani dostatečně hezká nebo hezký. A taky mám mindráky ze své postavy, zvlášť, když to srovnám s tím, co vidím v časopise. To nevíš, jaké jsem nemehlo v tělocvičně? No a musím ti říct taky, že taky ani my rodiče se ti moc nepovedli. Mám pokračovat? Jak byste rozšířili tento refrén vy sami? Každý máme spoustu výmluv, jestliže před námi stojí velká výzva. Ano, v mínění světa vzdáleného od duchovních hodnot je vzhled, postava, značkové oblečení, večírky, zkušenosti s drogami, se sexem, s pornem. Velmi důležité. Důležité natolik, že jsou hojně využívány pro tržby kosmetického, oděvního, plasticko-chirurgického a já nevím ještě jakého průmyslu, který je příprav připraven vždy v určitých finančních, v případě našich finančních investic, plnit všechny sny a dodejme a samozřejmě je také vyvolávat. Je špatné, když se mladý člověk chce líbit, že se maluje, že dbá o svou postavu, že chodí pěkně oblečen, Rozhodně ne. Je to v naší přirozenosti se líbit. Je ale špatné, když jsou tyto věci na prvním místě a stávají se těžištěm a smyslem života. Právě proto, že se tím stávají příčinou otroctví, kterému je těžké se vyhnout. Toto otroctví využívá zmíněný průmysl a je to zdroj velikých zisků. Být sám nebo sama sebou znamená uvidět se v jiné perspektivě, ne ve srovnáním s tím, co vidím v časopisech a podobně. Ne tedy v zavěrovaném kolektivním softwaru světa vzdáleného od Boha, ale v perspektivě Boha a jeho nezavěrovaného softwaru, tedy v Duchu Svatém, který nám pomáhá objevovat dary určené osobně každému z nás a není jich málo. Skrze tento základní pohled s přijetím a rozvíjením osobních darů můžeme také objevovat svoji nekonečnou hodnotu a dávejte pozor i potenciální krásu každého z nás. Možná to vypadá, že chci všechno přehodit do duchovního světa a to hmotné a tělesné prohlásit za nedůležité ale tak to v žádném případě není. Proč by potom svatý Pavel psal v dopise Korinťanům, když popisuje jejich nesprávný vztah k tělu v oblasti šestého přikázání, jestli vědí, že jejich tělo je chrámem ducha svatého? A že Kristus za ně zaplatil vysokou cenu. A víme to my. A ten stejný Pavel dodává i pro nás. Oslavujte Boha svým tělem. Máme Boha oslavovat svým tělem. Přijměme tedy sebe, svá obdarování, ale i svá omezení. Naše obdarování jsou určena pro službu druhým. Naše omezení se mohou stát pověstným zrnkem písku, které v ústřici se stane příčinou vzniku drahocené perly. Je zvláštní, jak jsme to dneska slyšeli, že Pavel sám sebe nazývá nedochudčetem. Ono v tom originále je to ještě hodně ostřejší. A je si vědom svých omezení. Stejně tak v dějinách Mojžíš říká hospodinu, neumím mluvit, nemohu jít před faraona. Také Izajáš říká, jsem ztracen pro své viny a hříchy. Ale když se hospodin zeptal, kdo půjde, koho mám poslat, odpoví Izajáš, zde jsem, pošli mě. A také se brání prorok Jeremiáš. Co bych já měl druhým říkat? Jsem ještě příliš mladý. A co uslyší? Povzbuzení. Neboj se. Budu s tebou. Nemá to slyšet každý z nás? jestli pokračujeme v tradici těchto lidí, jestli jsme na ní navázali a svou vírou žijeme v boží přítomnosti. Životní výhrou je být v postoji obyčejné dívky Marie a říkat Bohu ano. A vědět, že ani tolik nezáleží na mém outfitu, na výši mého IQ, na výši obsahu mé peněženky a jiných možnostech, na postavení mé rodiny, ale záleží na mém přátelství s otcem a s jeho synem a na otevřenosti vůči Duchu Svatému. A pokud se Bůh stane mým přítelem, s nímž budu každý den procházet životem a všemi okolnostmi, které život přináší, začne se odehrávat další hvězdná chvíle lidstva. Bude se týkat nejen mne osobně, ale. Tato hvězdná chvíle bude přesahovat do světa, ve kterém žijeme. Postoj otevřenosti a důvěry vůči tomu, který nás stvořil a nekonečně miluje, je schopen z každého z nás a ze všech nás udělat krásné lidi. A to uvnitř i na venek. Když se tak stane,